Dobrý den, nacházíme se v oboře Hvězda. Toto místo určitě Pražanům nemusím dlouze představovat. A kousek odsud jsme si pro vás s kolegou připravili zajímavou nemovitost. Právě v této budově, v této ulici, v ulici Šantrochova. Pojďme dál. A pokud jste vášniví sportovci jako já, určitě oceníte možnost nedalekého sportovního vyžití v parku Ladronka. Na Ladronce se nemusí jenom sportovat. Zavolejte si o prohlídku, těšíme se na vás.